Čau ves lidi, tady Vojtěs a je tu další video. A dneska tu bude video, těžký video. A bude to o třech věcech, které mě sakramensky štvou. A abych začal hned tou první, tou nejhorší, je to škola. Co víme o škole? Že se tam učíme, vzděláváme. A co ještě? Nic nevíme. Že jsou tam učitelé. No ale co vědět ještě víc? To si dneska povíme. Co mě na škole štve? Matika? V žádném případě. Štve mě to, že se všechno tady na námi dohání v sedmý třídě, třeba v Ajině. To, co se moje sestřenka učí ve čtvrtý třídě, to se my učíme v sedmý. Dohání v sedmý třídě všechny gramatiky, což mi docela vadí. A taky za druhý, ta škola. Máme málo prázdnin ve škole. Máme málo prázdnin ve škole, říkám. Tady strhává modrý plátno a naplnou červenou míru. Máme málo prázdnin! Máme málo prázdnin ve škole. A protože těch prázdnin je málo, tak si je všechny spočítáme. Zimní, jarní, pololetní, letní. Já bych řekl, že 4 nebo 5 jich je fakt. Nevím, ale je jich málo. Za druhé, je to Titanic. Každý si řeknete, jo, Titanic, to štve každý, že se potopil. Ale víte, proč to štve mě? Protože tam byl ten ledovec. Titanic se potopil kvůli ledovci. A sere mě to, sere, s pardonem. Je to naštvání prostě, no. Umřel tam dost lidí kvůli nedostatku záchranných člunů u White Star Line. Jaký tady, vole, jsme tam mohli pout, 2, 3 dny všichni se zachránit. Což je docela škoda. Za druhé, ten Titanic, kdyby to ledovce naboural popředu, tak by si zničil ten předek. A jelikož by se zavřely ty vodotěsné přepážky, tak by se nezničilo nic víc. What the fuck? Prostě je to hrůzný. Musím si z toho nalejt pití. Totálně mě to žere. Si aj čokoládku. No a za třetí je to mléko. Mléko, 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 mléko. Všichni říkáte, že je dobrý pít mléko, mléko, mléko. Ale podle toho, co jsem viděl na Facebooku, je mi z toho nazvracení. Jak ty krávy dojej. Jak jim tam co je hrozný. Jak jim tam jak jim hned berou ty děti. Čerstvě narozený mladíte od mámy pryč. A to nepochopím. Nikdy. Za druhý, u těch krav je to strašně těžký. Jo. Když je to bík, tak se rozporcuje a jde se dát jídlu. A když to není bík, a je to kráva, tak se jde na dojení. 5 let hrozného dojení. Přeci psí mléko pijou psy. Je to hrozný. Kočičí mléko pijou kočky. Což je dobrý i s těma psama, že jo. A kraví mléko mají pít lidi. Tak jsme na hlavu nebo co? Dole v odkazu mého videa je Facebook. Taková stránka, kde to bude. Můj profil. Určitě se na to podívejte. Je to vážně hrozné. Nemůžu to ani dát do mého videa. No a abych ještě něco řekl, chtěl bych udělat Ask Vojtěs 1, což asi doufám všichni víme, co to je. Protože jestli někdo neví, co je Ask Vojtěs, tak je pěkně na omylu. Ask je otázka a Ask Vojtěs jsou otázky Vojtěsovi. Takže, když budete dávat otázky mně, já vám na ně budu odpovídat a mohly by být Ask Vojtěs 1. No a doufám, že tady jednou Ask Vojtěs 1 bude. Zatím se s vámi loučím a otázky mi pište na můj Facebook. Ten taky najdete dole v popisku videa. A až teď je to čau.